stišili, zaujali svá místa, byli vděční za to, že nějaký místa máte, protože je to plno a já jsem moc vám vděčná, že je vás tolik. A já jsem profesionál v docela jiném oboru, neumím veřejně vystupovat, takže mě okřikněte, když budu špatně držet mikrofon a podobně. Kdo neumí, učí, já opravdu učím práci s mikrofonem. Takže napřed bych chtěla přivítat lidi nejvzdálenější. Esto es el encuentro muy personal. No hay algún VIP. Ahora, permítanme dar la bienvenida a mi primera más antigua amiga. Nos conocemos desde hace 73 años. Fuimos juntas al primero. Ella se llama Silvia Broder. Vino ahora de Chile. Pro ty, kteří plyně nevládnou španělštinu, tak vám přeložím, že tady nejsou, že je to velice osobní setkání. Skutečně osobní takový setkání. A nejsou tady žádný VIP, který bych vítala, ale vítám svoji nejstarší a přítelkyni první, která byla má kamarádka, když nám byly 2 roky, takže už se známe 73 let a ona k té příležitosti přijela z Chile, tak si ji važte. A la segunda. Druhou vítám paní profesorku Nánu Houskovou, kterou znám méně dlouho, jenom 71 let a celou tu dobu usiluju o její přízeň, někdy se mi ji i dostane. A za třetí vítám Věru Holubovou, což je má 3. nejstarší kamarádka, která je pro mě spojená s mýtickým místem jménem Oujezd u Hradce Králové, o kterým jsem taky psala a kterýho se nějak nemůžu zbavit. A dál vítám vás všechny a je to velmi zvláštní smesice, protože jste tu moji spolužáci ze základní školy, je tu pár mých spolužáků ze střední školy a z doby, kdy jsem pracovala vlastně celý můj aktivní život, tady vlastně je jenom jeden jediný člověk, kterému děkuji, že přišel. A pak jsou tu lidé, kteří ve 3. etapě svého života jsem potkala, kteří, samozřejmě je tady má blízká rodina, ale kteří, no prostě já jsem moc ráda, že je mám jako přátele a získala jsem je až opravdu v takovém pozdním období života. Takže tu tež na uvítání, takže teďka oponu ještě jednou a já budu pokračovat. Šup. Vysvětlila, proč je tady ta standarda PEN. K tomu, kdo neví, jistě jsou mezi vámi i tací, kteří neví, co je PEN, tak to stručně posléze připomenu. PEN je sdružení autorů, které vymysleli v roce 1918
Galsworthy v Anglii a Čapek a Masaryk byl u toho a tak. Prostě dobrá společnost, když skončila první světová válka a lidé tím byli otřesení, že byla první světová válka, co se všechno stalo, tak se literáti, kultivovaní literáti v Anglii, otřesení pod počtem padlých na Somě a na Dardanu, založili shromáždění literátů, které mělo hájit svobodu slova, scházet se u dobrých večeří. A ty lidé opravdu věřili, což bylo velmi naivní představa, že když budou vzdělaní lidé spolu mluvit a povídat si a říkat si, co si myslí a nemyslí, takže už žádná válka nikdy nemůže být. 20. století jim to trochu ukázalo, že to tak není. A teďka stojíme v předvečer třetí světové války a náš PEN, mezinárodnímu PENu se daří docela dobře, musím říct. Ten z té malé stolní společnosti se rozrostl, má několik set členů a velmi zajímavý program, ale o tom nechci mluvit. Ale náš PEN, který měl úctyhodnou tradici a vlastně jeden z mála překonal v nějaké minimální, zakuklené, ale existující podobě i všechny totality, které potkali ve 20. století, tak teď se mu stalo chudáčkovi taková věc, co se stalo nám všem. A proto s ním musíme mít porozumění a soucit, prosím. On zestárl, tak jako my. Nakonec jsme se dobrali až na kameny. Takže mladí literáti už se o něj nezajímají, granty nedostává, ale pořád si myslím, že je to jaksi pošetile idealistická organizace, která by tak či onak měla přežít. Takže tady teďka vám předvedeme nějaký program Lodička pluje, proč pak lodička nepluje, no pluje. Tak to je smutný, tak to se stává, tamhle lodička. Dobrý, ale jenom chci říct, že ten zpěvník, který písniček, které teď uslyšíte, jsou vydané v knižní podobě. Máš to tady, já bych to ukázala s tím. Obrázek je ten samý. Je to taky důvod, proč jsem námořnickým, ne protože bych si myslela, že je to mladistvé, když bez pochyby je. A očekává se od vás, protože je to charita ve prospěch našeho nebohého stařečka Pena, že si koupíte nějaký ten výtisk za 100. No. A dobrá. A teďka přejdeme k vážnějším věcem. Já jsem slíbila, že vás polekám. Tohle bude smutný. Tak jedem. Do rudých mraků. Nebude. Pardon, tamhle to funguje, ale. No, tak to je jedno. Tak ještě jedno. Do rudých mraků slunce zapadá. Zítřejší svítání jedna zem zaplatí draze. Pod vlajkou španělskou plaví se armada a střelka kompasu míří k nezvratné zkáze. A střelka kompasu míří k nezvratné zkáze. Tohle napsal můj otec Kimi Valo, když mu bylo méně let, než je teď mě. A i když by se dalo zvnějšku říct, že měl práci, přátelé, rodinu, milenku, zájmy, tak nicméně umíral velmi smuten a samoten. A já jsem k tomu přihlížela naprosto vyděšeně a
Nebyla jsem ale schopná a ochotná a prostě nijak disponována mu pomoci. Takže teďka moji přátelé, moji vrstevníci, lidé starší než já, lidé mladší než já, střelka kompasu míří k nezvratné zkáze. My samozřejmě už jsme mimo aktivní provoz, fyzicky upadáme, umřeme, bojíme se toho a často si myslíme, že to umírání je přehnaně dlouhé. A tohleto představení je tak trochu bizár, protože vás potkají vás veselé melodie a potkají vás smutné texty. My si myslíme, můžeme se mýlit, ale myslíme si, že to smysl má, protože my jsme první pokolení, které si hledá svůj hlas. Podívejte, je neobyčejně důležité umět artikulovat. A stojíme-li na půdě penu, na půdě literátů, tak se na to podívejme, jak jsme na tom s artikulací. Podívejme se třeba na pubertu, na adolescenty. Je obecně známo, všichni to víme, že lidé dneska už od 12 do 22 mají celou řadu problémů a jsou velmi často naprosto nesnesitelní. Nicméně společnost s nimi má trpělivost, protože jakmile dorostou z nich ti začínající literáti, tak mnozí z nich jako své první dílo napíšou vzpomínky na to, jaké to bylo, když ještě nevěděli, kdo jsou a byli samá ruka a samá noha a v posteli měli takové problémy. Puberta je velmi dobře literárně zpracované téma, mladistvé lásky jsou velmi dobře zpracované téma, všichni je považují za úctyhodné, protože potom následuje ta budoucnost, ten úspěch. Ten úspěch jednoho dne se dostane na svůj vrchol a překlápí se. A potom je slušné umřít a nepřekážet, ale u nás prostě přešla další generace a my jsme neumřeli, my ještě budeme dlouho žít. A teď co s námi a kdo bude o nás mluvit, kdo nás bude brát vážně, kdo o nás bude psát. Protože jak si kdo uvázne ve svých juvenilích, tak je trochu komický, že to je zastydlá puberta do 75, to je blbý, to mě někdy vyčítají. Ale já mluvím k sobě jako k vám, takže musím se od toho trochu oprostit. A přitom my prožíváme velmi zajímavé období, kdy upadají naše fyzické schopnosti, kdy už nestačíme výkonnostně, kdy nedokážeme bojovat o úspěch, řekněme, ve firemní kultuře už nestačíme a dobře víme, že nestačíme. A otázka je, jestli chceme stačit. Ale umřít se nám úplně nechce. A ti šťastní z nás, kdo mají děti a vnuky, tak dobře vědí, že to znamená žít v modu nešťastné lásky. Protože děti nemyslí na nás, děti velmi přirozeně myslí dopředu. To je organické, to není výčitka, to je prostě jen konstatování. Takže my jsme si zvykli být stateční, po japonsku stateční, už za všech okolností se usmívat a žertovat a tak, a netelefonovat zbytečně, když nás nechtějí a být zkrátka sticha. Ale možná, že z hlediska literárního to není optimální řešení. Takže my máme společná témata, o kterých pro jistotu nehovoříme. Všichni je známe a nemluvíme o nich, protože se bojíme se vzájemně nudit. Je to nespavost, bolesti, zklamání, kolik je v tomhle sále vdov, jak se už se kácí v našem lese.
sedí tady mezi náma člověk, který mi kdysi, před 30 lety nebo kdy, řekl, já už mám víc mrtvých než živých kamarádů a já jsem mu tehdy nerozuměla, co tím myslí. No teď už to vím zatraceně dobře. A takže my musíme být přirozeně stateční a mít takový černý smysl pro humor a tak dále, to je v pořádku. Ale neměli bychom tak úplně zapomínat na to, abychom své pocity uměli taky formulovat. Takže trošičku o tom je tenhle ten pořád. Tady by se teď měla objevit titulek Scény z druhé poloviny života, Osoby a obsazení. Tady výborně, takže Osoby a obsazení. Animus Jiří Hubený, taky autor muziky. Anima Vivian Havlová, zpěvačka, vůbec inspirativní tvor. Ten titul vám možná připomíná scény z manželského života Ingmara Bergmana. Mně taky. To byl film, který mě strašlivě vzal, přiznám se, že jsem ho 3krát se pokoušela vidět, než jsem ho dofoukala do konce. Asi jsem byla nějaká přecitlivělá. Takže tohle je tedy taky takový jednoduchý příbor. Animus a anima, to znamená, že je to podle Junga. Ženská a mužská stránka jednoho člověka. Je to v podstatě je to jeden člověk. Tohleto. Takže oni vám teďka něco zaspívají. A mezi tím vznikne taková jako pauza, kdy já jsem slíbila, že budu vyprávět příběh. Ale protože jsem celý život byla režisér, tak nic jiného než režijní poznámky neumím. Takže zazní ukolébavka, lodička pluje, pak budou režijní poznámky, pak bude další písnička a možná, že se z toho ty scény nějak poskládají, já nevím. Neboj se moře, klesá ozdoba, varovat voda, oběhu. Neboj se vany, loďko pohupuje, lodičko pluje. Neboj se pláže, vánohy ukazuje, lodička pluje. Neboj se skály, přiboj ji obrušuje, lodička pluje. Neboj se větru, do plachet duje, lodička pluje. Neboj se dály, tam je nebe, lodička pluje. Neboj se hlouby, ztratíš jen sebe, lodička pluje. Houby, Dělala jsem teď chybu, kterou děláme naprosto běžně a omlouvám se za ní. Když jsem uváděla Osoby a obsazení našeho malého spektáklu,
tak jsem slíbila, že řeknu, že nejdůležitější skoro úplně vůbec je Kuba Veselý, který sedí tady u těch knoflíků a který pořizuje záznam a ladí mikrofony a prostě dělá všechno to, proč jsme si zvolili tuhletu kavárnu a ne jinou. Já jsem celý život profesionálně pracovala v audiorežii a rozpoznám dobrý záznam od špatného, skoro nic jiného nerozeznám. Víte, že jsem hloupá. A celý život, jestli jsem si někoho na světě vážila a k někomu jsem vázala svůj život, tak to byli zvukaři. A teď ani tady už žádný z těch starých mých zvukařů není. Takže je to přece báječný, že je tady Kuba a já mu děkuju. Hele, to je moje neteř Evička, to je nazdar, já ji zdravím. A takže prosím vás, jenom, že to jsou totiž skutečné vztahy. Můj vztah k mým zvukařům byl asi nejskutečnější vztah mého života. A teď se podívejte, tyhle ty lidi, lodička pluje houpy hou, najednou ta práce je pryč. Ta práce je pryč a život jde dál a co s tím uděláme? A my tam sedíme a jsme u krbu a všechno je přece v pořádku, že jo? Je to v pořádku, jsme přece spolu a nemáme hlad a všechno je v pořádku. Tak pojďme dál. Muž mlčí, šedý plášť se kývá, nebudeš žít. Průstřely zírá, prochladne zívá tvůj štít. Muž mlčí, prach se ve šlvech skrývá, znavený. Něco ti zbývá, maličko zbývá, dluh na zemi. Muž mlčí, mívíčka sypá, odjíždí vlak, soumračný vlak. Sama se dívá, na sebe dívá A naopak, Jsou nálady, které asi znáte, takže já k ním nebudu nic povídat a pojedeme dál. a jak tam stál, tak já mu povídám. Prosím vás, pane, pojďte se mnou do mýho domu. V mém domě je mrtvej, on se tam bojí sám. Můj strážnej duch se smál, že levný fóry znám. Prosím vás, pane, alespoň k zadnímu vchodu. Ten mrtvej na mě čeká, já před ním utíkám. Já se tak bál, že půjde dál, rozplizne do 3 stran. Prosím vás, pane, alespoň k brance. Zahrajte si na záchrance, já svoji hrůzu vám dám.
si na záchrance i svojí hrůzu vám dám. Všechno je v pořádku, ale ty noci někdy nejsou dobrý, že jo? Někdy člověk by utekl. Někdy by chtěl začít úplně znova, někde jinde. V 50, 60 si ještě myslí, že to jde. Podívejte se na to dál. Umřela jsem, srdce moje, v kleci, že bere se stýská. Umřela jsem, srdce moje, vysychá miska. Umřela jsem, srdce moje, mráz mi sahá na zádu. Umřela jsem, srdce moje, vychládám. Slabě pění, půjdem na výlet a posled mění lze i zešílet. Slunce je růžové, zapadá za hory. Všechno je poprvé, všichni už umřeli. Umřela jsem, srdce moje, zázrak nad zázraky. Nebi, srdce moje, umři taky. Se běžně berou antidepresiva, ale spíš by se to dalo nazvat existenciální zkušeností. Takže pojďme dál. Samota je šperek stříbrný, kdo může za své chyby nosit ti bosky přes strany, své pyšné neobliby. Víno ve sklepích posedá, mlčící do slepa. Čas času je svá torpéda, vlak jede do decha. Samota je šperk tepaný, obyčaj stříhá růže. Opička předspaná banány, kdo za to může? Kdo za to může? Fungovalo, není to pravý, to už vlastně ono to může fungovat, ale to bude až do smrti. Takhle to může být a to bude až do smrti. To je vždycky ta otázka, která mě vyvedla z manželství. Tak, pojďme dál. Zapomeň při vínu, zapomeň na vinu, zapomeň této noci na oči bez pomoci fontány zelené. Rákosí, které skrývá tebe a mě už ne.
a noci neubývá. Zítra bude hořkost tekvat, kterou zratacenou klamavou cestou ven. Štoudvě smutku berou, řasy pod maskarou v plen. Pod kamení kane kapka na kamen. Pod kamení kane kapka na kamen. K tomu nic chytrého nenapadá. Pojďme dál. Ten příliš úzký smích, ten příliš velký des. Než přijdu, všechno smíš. A je tam ještě dnes. Ten příliš plachý hráč, ten příliš chladný pes. Až přijdu, řeknu plač. A je tam ještě dnes. Ten příliš prázdný dům, ten příliš krátký ples. Já přijdu, ergo sum. A je tam ještě dnes. Ten příliš strmý sráz, odsud až do nebes. Až přijdu mezi vás. A je tam ještě dnes. Naše děti se často domnívají, že jak stárneme, tak taky blbneme. Není to tak docela. Zatímco pubescenti mají před sebou otevřenou budoucnost, směřují k něčemu, co nevědí, co se stane, ale něco velikého se děje, já se rodím a teď jsem tu první. Tak my víme, že tohle neplatí, že jsme naprosto bezvýznamní, nebo máme význam jenom v té míře, v jakého si ho dovedeme v sobě samotní postavit. A ona ta paralela s pubertou má něco. Já myslím, že funguje, protože v pubertě dochází k prudkému zrání, k přestavbě učení, k přestavbě nervových spojů. To všechno dneska už víme a proto nemůžeme vinit lidi z toho, kteří se zmocňují života, že to dělají tak či onak. Ale potom tedy je to ta fáze práce, a řekněme, že úspěchu a řekněme, že proher a čas, kdy nemáme na nic čas, stěží na své děti a už vůbec ne na své rodiče, protože je tolik věcí, které si nás žádají, my jsme přece tak důležití. A v jednom okamžiku to přestává být pravda, což nám trvá trochu dlouho. Musíme se chytat různých jistot mesiánských. Než na to přijdeme, že je to jenom velmi zajímavé období, kdy podobně jako se puberta, jako se adolescence vztahuje k budoucnosti, která přinese všecko, tak my máme taky jednu věc. My máme minulost.
velmi dlouhou minulost, o které můžeme přemýšlet, na kterou máme konečně čas mít k ní nějaký vztah, kdy máme konečně svobodu, protože přiznejme si, žádný z nás nehladoví a nemáme bezprostředně starosti teď přežít, jak se najíst, jak se zahřát. To jsou skutečné starosti. A fyzicky se měníme, fyzicky chátráme, způsob, původně jako ty puberťáci, taky jsou samá ruka, samá noha, ne každý puberťák je krásný a mají s tím spoustu problémů a taky akné mají. A takže my taky tak nějak podobně. Moje maminka, kterou musím citovat, když už jsem citovala tatínka, tak říkala, že žena se pozná, jak je inteligentní, až když začne stárnout. Jako parola to bylo moc dobré, ale ona tím soudem neprošla sama. Takže nicméně, co se toho týče, měla pravdu. Takže najednou prožíváme bolesti jiného druhu. Naše vášně nejsou tak prudké, naše zklamání z toho, že se na nás neusmál ten nebo onen, nebo že jsme nezískali to nebo ono, není tak prudké, ale zažíváme prudší než dříve intelektuální radost. To je dosud nepojmenované, neartikulovaná radost stáří. A nevím, myslím, že jsem zvědavá na vaše zkušenosti vlastně, ale já jsem se nikdy nedovedla učit, ale najednou ve mně různá poznání, která se ke mně kutálejí náhodně, tak mě naplňují radostí, jako skutečným zážitkem, řekla bych, že fyzickým zážitkem. Jsme schopni být mnohem tolerantnější, mnohem přátelštější, mnohem víc odpouštět. Najednou zjistíme, že si mnohem víc rozumíme s lidmi, ke kterým jsme dřív měli třeba spoustu předsudků. Tak to říkám jenom tak mezi řečí, protože jsem se moc rozpovídala. Nicméně pojďme v našem příběhu dál. Češu si v lese pramoušky, co se nima. Mý lásky bílý tvarůžky, je mi zima. Voda se pod jezem steká, slepá jak hedvábí. Bezmocně teče řeka, už jste mě dostali. Voda se pod jezem steká, slepá jak hedvábí. Bezmocně teče řeka, už jste mě dostali. Už jste mě dostali. Už jste mě dostali. Krásného, když přestanou fungovat feromony. Na to si musíme všichni dámy zde přítomné mě asi potvrdí, že si na to musí zvykat. Když vejdou do hospody a všechny pohledy se nepotočí na ně a musí hledat docela jiné cesty, jak získat zájem těch druhých. A dá se přitom zjistit, že je to dobrá cesta empatie. Protože v tom okamžiku, abychom si našli své místo na slunci, musíme mnohem víc přemýšlet o těch druhých. Co je to, co chtějí slyšet? Co je to, co jim v tom okamžiku pomůže, aby je zajímalo? To je naprosto napínavý bod, který my můžeme umět nejlíp.
Abyste věděli, co tahle kůže umí. Propadat se a ztrácet řeč i dech. V jazyku křeč a vidět stromy, stromy. Drž se svý duše, vždyť nemáš jiný břeh. V jazyku křeč a vidět stromy, stromy. Drž se svý duše, vždyť nemáš jiný břeh. Nervy jsou šňůry, šňůry popraskané. Maják je vzpomínka včerejší blejskavej bod. I paty stěžňů postuj, pane. Na téhle lodi musí bejt lodivod. Po paty stěžňů postuj, pane. Na téhle lodi musí bejt lodivod. Chlapi se spili, spoura na lodi. Jeden je střízlivý, má závrať, je mu k blití. Vlny jsou slzavé, smrt slepý ve vodí, kde na záď padaje do roztáhlých sítí. Vlny jsou slzavé, smrt slepý ve vodí, kde na záď padaje do roztáhlých sítí. Kormidlo prsty v křeči sevřenými, prostý jak facka, tý hrůze zlomit hrot. Jak stoniky, jako bič, jenže sám sobě břímí. Na téhle lodi musí bejt lodivod. Jak stoniky, jako bič, jenže sám sobě břímí. Na téhle lodi musí bejt lodivod. Na téhle lodi musí být lodivod. Ale na téhle lodi musí být lodivod. Na téhle lodi musí být lodivod. To už je lepší, že jo? To my se nedáme. Jedem dál. Plynu a neplynu, noc rána nedočká. Je to banální, je to horečka. Velmi prostý výčet, co máme, směřujeme za vodou a žízníme. Dlouhé mosty z jedné chvíle na druhou, načnutou a podměšilou hladinou. Toho nesem stále méně z minula. A řeka plyne, plyne, plyne. A řeka plyne, jak plynula. A řeka ta se volí a vybírá si do ně. Dlaně, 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 dlaně naše dlaně. Nejsi tu, Jsi tu, ty ne. ty ne. Dlaně, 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 dlaně naše dlaně. Nejsi tu, Jsi tu, ty ne. ty ne. Stačí si člověk sám? No, to je dost těžký. Tak, zkusíme to ještě dál, zkusíme to ještě dál. Když vítr rozvání obilí, to na mě vzpomíná můj milý. Motouček šepotá líně,
cest kvetou jeřáby, sněží okvětní plátky a vůci střádají hedváby. Můj milý, vrací se zpátky, z nebe padají pírka, šedá holubí sivá. To mě chce pohladit, můj milý, to mě můj milý hledá. Hvězda je v nebi dírka, jak hladové mám dlaně. Po nebi krouží káně, káně, káně galilejská, stejská, stejská, mě se stejská. Jedu si nevýslovně, pijánko na třiválce, i do zatáčky rovně a k zemi míří palce. Štrásen, kolen, kurva trasa, duši ztřásá. Štrásen, kolen, kurva trasa, duši ztřásá. A zpátky na silnici, jen ať se slouká, v hlavě jak má selnici, něco se slouká. Já bych si, rád bych si, že bych si, kdybych si, já bych si, rád bych si, co kdybych kde kdo se kasá dál a líp. Pane, stůj při mě, přelet ptá. Slož svoje břímě, slož je. Jak? To břímě slož. Srdce drkotá o hrudní koš, zmáhá mě dřímota, do šrotu samota. Dál je jen res, zaštěká pes, zaštěká pes. Zaštěká pes, zaštěká pes, zaštěká pes, zaštěká, zaštěká pes, zaštěká pes, zaštěká pes, zaštěká, zaštěká pes. Měli jsme i živého herce. Teď už neštěkej. Tak vidíte, že kdo z nás si občas nemyslel, že by se radši oběsil na půdě, ale že i ta sebevražda může být docela legrace. Teď už se to obrací k lepšímu. Tak, jedem. No, to je poměrka. Láska je divná, divná květina, do prázdna sahá, hořce vzpomíná.
Má prsty od vína, má oči z pavučin, hrdle škrábe drsný soupis vin. Sestupná dráha, víno teklo z žil. Proč si mne, Pane, proč si mne opustil? Ty jsi to dopustil, ty jsi mě opustil. Kde je to, kde? Odpustil. Možná jsi Odpustil. odpustil. No koukejte, má to šanci, že by se přece jenom našli. Pojďme dál. Květiny zůstaly ve váze, odchází, nezamykám. Vyšel jsem ze sebe a mířím nikam. V kostele na rohu dám drobné namodlení. Vrátit se nemohu a tam, kam jdu, nic není. Jsem bez zavazadel, což opojný je zvyk. Stačí mít na hotel a taky na taxi. Na moři kotví zem, u mola z černé tuši, až doplujem, až sem vynesu na břeh duši. One bedroom did you say? Klíč v zámku cvakne suše. Jen na mě nespěchej, má nesmrtelná duše. Takhle mě zanedbat, páni, to byla doba. A začala se smát a smáli jsme se oba. A začala se smát a smáli jsme se oba. A začala se smát a smáli jsme se oba. Kdo přeplave moře, neutone v louži. Naučil jsem se nespat, už mě to neusouží. Naučil jsem se nespat, Popokatej Petr, popokatej Petr. Prostě pluju k tý hoře, po moři, který bouří. Naučil jsem se nespat, k tý hoře, která kouří. Naučil jsem se nespat, popokatej Petr, popokatej Petr. Na moři to jde pořád, dolů a nahoru. Naučil jsem se nespat, škrábu se nahoru.
Naučil jsem se nespat, popokate petl, popokate petl. Mám břicho z rosolu a hlavou ze závratí. Naučil jsem se nespat, čas se tak pěkně krátí. Naučil jsem se nespat, Popokate petl, popokate petl. V té hoře hoří, vyhoří na saze. Naučil jsem se nespat, taky jaký pak nesnáze. naučil jsem se nespat, popokate petl, Naučil jsem se popokate petl. Neumíme, bar je otevřený a hodní kamarádi přinesli různý žrádlo, takže doufám, že ho nabídnou i ostatním a víc už neumíme. Děkujeme. Čeká, že si koupíte knížku. Tady je. To teda. To je charita, rozumíte? Budeš se sem